Společně si ukážeme, jak připravit techniku na natáčení. Začneme kamerou a stativem. Ze stativu sejmeme rychloupínací destičku, připravíme si mince a rychloupínací destičku ze spodní části kamery připevníme. Pokračujeme stativem. Rozevřeme nohy stativu a výšku si nastavíme tak, aby sahala přibližně do výšky očí pamětníka, s kterým chceme hovořit. Všechny závity poté řádně utáhneme. Nyní kameru ke stativu připevníme. Pozor, závit musí doklapnout, aby kamera na stativu řádně držela. A připravíme ke kameře napájení. To se zapojuje do zdířky schované pod plastovým krytem z boční strany kamery. Pokračujeme přípravou zvuku. Odstraníme druhý plastový kryt na straně kamery. Do černé zdířky zapojíme připravená sluchátka a do červené zdířky připravený mikrofon. Nyní kameru můžeme zapnout. Nyní zapneme i samotný mikrofon, nasadíme sluchátka a ověříme poklepáním, jemným poklepáním, funkčnost mikrofonu. Nyní mikrofon připevníme na oděv pamětníka, tak aby byl co nejblíže puse. Snažíme se však, aby kabely byly schované a na záběru nebyly vidět. Můžeme pamětníka oslovit, aby si kabel pod oděvem provlékl sám. A poté již finální nasazení mikrofonu a umístění mikrofonu doděláme sami. Ideální je, když mikrofon upevníme za klopu či kapsu. Kamera i zvuk je nyní připraven a budeme pokračovat se světlem. Začneme stativem, který připravíme podobně jako ten kamerový. Nastavíme do potřebné výšky, která však oproti kamerovému stativu může být mnohem vyšší, a na závit vrcholový našroubujeme světlo. Závity opět dotáhneme, aby nám světlo nespadlo. Uvolněním závitů pak můžeme nastavovat sklápění či otáčení světla. Připojíme napájení a světlo zapneme. Nyní na horním voliči nastavíme hodnotu 55. Spodním voličem pak regulujeme intenzitu, kterou nastavíme podle aktuálních podmínek, kde rozhovor natáčíme. Vše je připraveno a můžeme začít natáčet. Natáčení skončilo, vypneme kameru nejprve. Vyjmeme kartu a všechny nahraná data přehrajeme a zálohujeme do počítače. Rovněž vypneme mikrofon a světlo.